Rekonstrukce výpravní budovy v železniční stanici Plzeň hlavní nádraží. V současné době je zahajována komplexní rekonstrukce nádherné památkově chráněné výpravní budovy plzeňského hlavního nádraží, která byla slavnostně otevřena roku 1907. Nádražní budova s umístěním uprostřed železniční stanice hraje v prostředí města Plzně důležitou roli a je jednou z jejich dominant charakteristickou svou monumentální kupolí. V současné době se jeví jako nevyhovující celé vnitřní uspořádání budovy. Základním cílem projektu je optimalizace vnitřní dispozice osobního nádraží, tak aby výsledkem bylo celkové oživení prostor a zvýšení komfortu pro cestující. Snahou navrhovaného řešení je obsadit nevyužité prostory a celkově pozvednout historickou budovu na úroveň 21. století se zachováním unikátních historických prvků. Uvnitř nádraží tak vzniknou prostory pro restaurace, různé druhy služeb a odpočinkové zóny s pokrytím bezdrátového internetového připojení. Nově dojde k výstavbě výtahů a eskalátorů na hlavním schodišti propojující spodní a horní halu s nově vzniklou čekárnou. Nejzásadnějšími změnami v exteriéru objektu bude bezesporu obnova střešního pláště hlavní kupole a postranních schodišťových věží. Ke zkulturnění přispěje také nové opláštění nástavby z 50. let 20. století a příjemnou novinkou pro cestující bude osazení čtveřice stromů a 8 laviček umístěných na volné ploše mezi nástupišti.